Ahoj přátelé, já vás vítám u dalšího dílu našeho podcastu s Vladimírem Šulcem. Dobrý den. Dobrý den. Budeme si povídat o novinkách na březen, ale nejdřív bych se vás chtěla zeptat, jak se máte? Píšete teď něco? A píšu pořád. Co teď píšete? V Infu jsem neviděla váš článek. Já jsem psal článek do Infa, ale pan šéfredaktor mi ho přesunul do EMD? Do EMD, ano. A co je EMD? Jsme to mohli ještě prozradit. No to je ten náš časopis. Náš časopis Eduard Modeller's Den, který si mohou modeláři zakoupit. Ano. A o čem píšete? Psal jsem o ponorkové základně v Lorientu a teď už tomu jenom doplňuju fotky, texty k fotkám. Budeme mít trošku změnu od letadel, což je... No já teď poslední dobou hodně píšu o lodích. Jo. No. Teď jste říkal, že to je o ponorkách. No to jsou taky lodě. Jo, to se zařazuje mezi lodě. To se zařazuje mezi lodě, akorát ponorka se může potopit a zase vynořit, zatímco normální loď se může jenom potopit. Dobře. A co plánujeme dál v EMD, víte to? Když už jsme načli tento časopis. Já vím, co tam mám napsat já, takže mám tam napsat závěrečné slovo. To ještě nevím, o čem bude. A musím dokončit ty ponorky. A pak budu pokračovat s dalším článkem o ponorkách. Do dalšího dílu myslíte? No, to bude, myslím, až tak do květnového, protože to je velký článek a je to v podstatě o amerických letadlových lodích, které naháněly německé ponorky v Atlantiku. Takže jste neviděl další soupis našich článků, aby jsme mohli nalákat? Já jsem ho viděl, ale úplně si ho nepamatuju. Dobře, takže se necháme překvapit, až to vyjde. Mohli bychom přijít klidně k těm novinkám. Můžeme. Začneme víkendem. Jaké bylo schéma toho vydávání? Teď tady máme víkend BF109G6, to znamená, že ji vidíme naposled, protože jste mi minule říkal, že víkend je jako poslední. Jak prochází ta naše výroba edicí a tak? Vydávací schéma. Vydávací schéma, no. tak. Tak teď v poslední době začínáme u úplně nových stavebnic, premiérových s Royal Classem. Potom ty Royal Classy, když se vyprodají většinou velmi rychle, tak se nahrazují limitkou, nějakou základní limitkou. Po limitce následuje profipak a po profipaku zhruba po 3-4 měsících, někdy později, tak přichází na řadu víkendy. A tím se jaksi naplní to. A pak už ten model neuvidíme, nebo až po nějaké době? No, uvidí. Takže teď se rozloučíme s G6? No, úplně ne, protože ty víkendy a profipaky ty zůstávají v sortimentu poměrně dlouho. Ano, myslím potom, co přijde dál, jako v měsících. Potom u 109 to bude ještě tak, že budeme dělat další limitky. A ty budou v podstatě kopírovat to, co jsme dělali v limitkách ve čtvrtce. Takže třeba další limitka o BF109, FAG, F4 a G2, tak bude Afrika. Ta bude věnovaná 109 v Africe. V severní Africe, kde bojovali s Angličanama, pak i s Američanama. Tak a bude víceméně stejná, jako byla limitka Afrika ve čtvrtce. To jsme vydávali někdy spoustu let. A co bychom si mohli říct o tomto víkendu? Tady je box art, který znázorňuje Schrera. Vy víte, kde letěl tady, co je na tom obrázku? Se přiznám, že nevím. To dělal kolega Bobek, si tuším, to zadání. A evidentně je to boj, že to je JG27 a budou sestřelovat nějaký B17, ale kde nevím, asi nad Německem. Já jsem se trošku ptala a tady je to zajímavý v tom, že ta G6, ten Scherer, se poprvé setkává s B17 v Německu. Aha, no vidíte to. Kdy byly stáhnutý nejdříve z Afriky do Itálie a pak do Německa. A tam narazili na B17. A tady narazili poprvé na B17, což bylo pro ně jako překvapení. Tak to bylo pro mě překvapení taky, že tady na tom box artu máme tuto významnou událost. Tak vidíte to. Tak to děkuji, jste mě poučila. To jsem netušil. Chápu, že teda pro ty piloty to mohlo být trošku překvapení s B17. No.
ale podle toho boxartu to vypadá, že byl ještě poměrně úspěšný. Jo, hoří tam. No. Tak, mám tady druhou novinku března, Mustangy, Bčko, což je orientováno na Malcolm Hood. Jo, to jsou ty stroje, které mají Malcolm Hood kabinu, čili šoupací dozadu, ne otevírací do boku. To bylo takový, myslím, specifikum těch Špatně prvních. viděli, jsem si přečetla, proto to tak Já vzniklo. si myslím, že vůbec se z toho dostat jako bylo problémový, to se musela odklopit Ona se víko, musela, pak ještě to odklapit, odklopit do jo. strany, pak z toho vylézt, tak chápu, že to předělali na tu bublinu a že jsou ty letadla i hezčí s ní. No. Jo, než s tím rámem. Jo, a tady o tom teda něco vím, protože to je Predy, to je slavný ESO, takže tam... Četla jsem, že létal na spoustě letadel. To je běžný pro piloty, že začnou na třeba P-40, potom třeba P-38, Thunderbolta dál a skončí na Mustangu. To je běžný, že pilot projde spousty letadly? Já myslím, že je to běžný. I dneska jsou piloti, kteří to Jo, mají já jsem nalítáno měla strašně moc a tenkrát hlavně byl ten technický vývoj strašně rychlej. Že jo? Oni ty letadla se střídali, dneska vydrží typ letadla ve službě 30 let. A teď tady i víc. Pár měsíců asi, že jo? A tam to šlo strašně rychle. Tam třeba tady ty Mustangy Bčka přicházely k osmiletecké armádě někdy v lednu, únoru 45. No a v červnu už je vyměňovali za Dčka, to jsou takový ty s tou kapkovou kapkovou, no, modernější stroj a v podstatě ty Bčka se v první linii udržely několik měsíců a pak byly nahrazovaný modernějším strojem. A ta kapkovitá kabina byla ještě zase dál kvůli lepšímu výhledu, nebo proč? Já myslím, že jo, tak on tam tak jako seděl, že jo, byl tam vystrčený z toho trupu, měl výhled na všechny strany, teoreticky ve 360 stupních. Jo. Tady to neměla, že jo, tady minimálně v nějakým, řekněme, 70 stupních dozadu jste měla svoje vlastní letadlo, no, takže samozřejmě se to dalo vyřešit zpětným zrcátkem a takový Spitfirey vydrželi bez kapkový kabiny celou válku a nikomu to nic nedělalo, ale v té době, a myslím si, že dneska je to pořád ještě ve vojenské technice, ty Američani byli hodně vepředu. Jo, tam jako, a třeba u Mustangu už to bylo vidět, že ta převaha začínala být výrazná nad tím protivníkem. Co o něm teda řeknete? O Predym. To byl velký borec. Já jsem borecká. Výborně. Já jsem viděla potom, že měl D5, že jo? Měl D5. A stejnou kamufláž si držel. Držel, tak je to Marking z 352. stíhací skupiny, tak oni, když přešli na Mustangy, tak už lítali s modrýma čumákama. V začátku letadla měli zelený, čumáky modrý, pak už byly letadla stříbrný. A pořád se jim říkalo ty modronosí parchanti z Bodnej? Myslím si, že jo. Jo? Myslím si, že jo. Takový bylo označení jejich skupiny, že jo? Ano, a oni byli úspěšní. Jo, mezi nimi je spousta S a konec konců my máme tady auto a máme ho nabarvený v taky barvách 352. skupiny. Důvěrně mu říkáme Majer. A hádejte proč. To nevím, prozraďte. No, protože na tom letadle, podle kterého to je namalený, letěl Majer? Ano, podplukovník Majer, jedno z S-352. skupiny a jeden z velice slavných amerických. Přežil válku? Přežil. Jo, to je dobře, protože od Predyho ne právě. Predy měl smůlu, ale pan Majer ten měl ještě potom další kariéru po válce. A teď má teda... No ten měl smůlu, že byl sestřelený Američany. Stává se to. Přátelská palba je velmi nebezpečná záležitost. Zrovna v takový čas Vánoc, že jo? No. Jak jste se ptala, co píšu, tak jedna z věcí, kterou budu teď psát o letadlech, tak bude taky o podobném případu. Ten skončil šťastněji. Budu psát o panu Gabreským, kterýho sestřelili Němci při Strafingu, při jeho posledním letu před odletem zpátky do států, kdy se měl oženit. Místo toho sestřelili nad německým letištěm a skončil v záteckém táboře. Tak to do konce války. Jak si odložil svatbu. Dožil se potom té svatby, jo? Dožil. Přežil válku, vrátil se zpátky. Se oženil s paní Gabreskou.
Můžeme zabřednout dál do dalších kamufláží. Ano, zabředávejte. Já mám, snad mi to pánové omluví, mám tady malý taháček. Ralf Hofer. Víte o něm něco? Málo. Vím, že měl taky jednoho ze slavných Mustangů, proto ho tam taky máme, takovýho s tím koněm. Myslím, jo, co to tam... Salem reprezentativ, co ano, tam měl napsáno. Správně. Pak nějak prodával nějaký hamburgery, ne? Nebo něco. Ne, já jsem si našla, že byl tváří Coca-Coly v Chicagu. Coca-Coly, no vidíte. No. Byl to takový frajírek trošku. Tak chci dotknout pilotu a to oni jsou často. Jo. A koukala jsem, že jsme ho měli, tady toho Hofra, i v Overlord, ale ten už měl invazní pruhy. Je to možný. A on zemřel, tady ten pilot. Takže to zemřel na té kamufláži, co už měl potom později s těma pruhama, předpokládám, protože byl sestřelen flakem. Když to bylo s invazníma pruhama, tak to bylo po tomhletom, protože tenhle ten je bez. Většinou po invazi, když se tam potom ty pruhy redukovaly, tak tam trošičku zůstávaly. Aby se poznali, měli ty pruhy, že jo? A nebo se jim to nechtělo mejt. Já úplně nevím, jaký k tomu byl důvod, ale nechávali je ze spoda, což může být právě kvůli tomu, aby po nich nestřelil vlastní flak. Mm-hmm. Já to chápu, já jsem byl na vojně protiradlový dělostřelec. Opravdu? No, fakt, to je moje vojenská profese a já jsem si naprosto jistý, že kdyby byla opravdová válka, bych střelil po všem, co se hýbe. No tak super, no to. Že by mě nerušily ani ty pruhy. To byste byl teda na svém místě ten správnej, teda, já nevím, teda. Správnej protiradlový dělostřelec se střelí všecko, co může. Bacha, sedí tam Schulz. Hele, oni, víte, jak říkají piloti tankistům a tomu, oni tam říkají cíle. Se mají začínat, že jo? Mm-hmm. No. Pak mě zaujal další pilot, Overstreet, William. Tak o tom nevím vůbec nic. Vůbec nic, jo. To se mi líbilo, ta legenda, nevím, co je na tom pravdy, obrázků je na internetu spousty, že v Paříži pronásledoval 109 a prolétával skrz Eiffelovku, skrz ty oblouky. To jste neslyšel? To je typická letecká nekázeň. No určitě. No, já nevím, já jsem na Eiffelovce byl a řekl bych, že to je hodně úzký, ale šikovný pilot by to asi dál. Jako chápu, že mohl nahánět třeba 109 nad Champs-Élysées. Kamufláži tam máme 6. Modeláři si je jistě vypátrají, nebo už jsme je viděli na internetu. Ale chtěla bych přijít úplně k té hlavní novince. A tím je Pacific Star P40E. Konečně tady máme limitku, o které jsme se bavili, že přijde, tak už je to tady. Minule, už je tady. A Royal Class je pryč. A Royal Class už je vyprodaný, úplně všude. Myslím, že nám ve skladě zbývá ještě pár krabic, ale ty asi budeme tak dávat na vzorky a na ceny na soutěžích a tak podobně. Tak. Takže teď je tady limitka a ta předpokládám, že se udrží v sortimentu pár měsíců. Dával bych jí tak 2-3 měsíce. Najdeme tam 10 kamufláží. Na box artu máme Irvina a Voughta. Ty lítali spolu, tady jsou znázorněný. Mohli se takhle potkat? Mohli, tak oni jsou od jedné jednotky. Oni létali v Austrálii, že jo, tady hlavně. Austrálii a myslím si, že pak lítali ještě na Nový Gvineji. Nejsem si úplně jistý a myslím si, že jo. Jo. Jejich jednotka byla přesunuta na Novou Gvineji. Celkem logicky. Mohli. To je, ono ve skutečnosti u těch limitek my netrváme na tom, aby tam byla historická věrnost toho obrazu, takže se tam teoreticky můžou potkat letadla, které se ve skutečnosti nikdy nepotkali. Ale tohle dělal Richard, toho jste tady taky měla a on teda dbal na to, aby to teda bylo trošku jako správně. Historicky trošku. No, já bych tam dal Chenaulta, s tou tygří hlavou, úplně klíďopíďo, on sice lítal na Aljašce, tak na druhém konci světa, ale zase by to taky mělo něco do sebe. Bylo by to působivý. No. Výběr těchto kamufláží, do toho jste taky mohl zasahovat? To bylo všechno na Richardovi. Ne, to my děláme tím komisionálním způsobem, takže tam o tom rozhodovala komise. Byť teda Richard jako produktový manažer, tak má jistý diktátorský pravomoci, takže na závěr ten výběr jako dělá on. Jo, já myslím, že jste to vy? Ne, to já nejsem. Já myslím, že máte poslední slovo.
Ne, já to jenom mluvím. A jsem členem komise. My máme většinou 4člennou komisi, někdy máme 5člennou komisi. Ta dostane ten základní výběr, o tom už jsme si, myslím, vyprávěli. Takže dostane, já nevím, někdy 40, někdy 50, někdy víc, někdy míň možností výběru. No a z toho se vybere, co si každý vybere těch svých 10 favoritů. A pak tam probíhá nějaký poměrně komplikovaný výběr. Obvykle se snaží to udělat tak jako empiricky, že který marketing dostal nejvíc hlasů, tak ten se do té stavebnice dostane. Pak se na to podívají, zjistí, že to třeba nejde, tak to jako trošku zpřeházejí. V každém případě se vždycky snažíme, aby tam byly atraktivní věci. No, aby žádná z těch 10 kamufláží nebo 10 markingů nebyla nudná, nebylo to jen taková výplň. A zároveň nejen u té limitky, ale i u Profipaku, i víkendu se snažíme, aby tam byl záběr přes všechny bojiště, kterých se ta věc týká. Tady to se týká pacifického bojiště, takže jsou tam stroje z Číny, jsou tam z Austrálie, z Nový Zéland. Je tam novozélandská mašina, ta je sice už cvičná, ale zase ty Novozélanděni jsou hezký, jsou jako pestrý. Jo? A jsou tam mašiny z Aljašky, z Aleut, takže je to takový záběr přes celou planetu, by se dalo říct. A takhle postupujeme i u Profipaku, i u víkendů. Jo, třeba u toho Meska si myslím, že to je taky tak jako vzatý jako průřezem tam byl několika. Průřez, ano, tam byly z Finska, Rakouska, Německa. Tenkrát bylo jedno. A takže takhle my to vybíráme. Není to nějaký svévolný výběr a pak taky záleží na tom, jak je ten produktový manažer silná osobnost a jak velký odborník je na ten daný typ. Takže když se v tom vyzná jako Richard, tak on si pak jako víc prosazuje to svoje. Jo, máme v tom jako v té komisi jako prezidentský systém, jo, že předseda komise by měl být ten produktový manažer, ten tu komisi vede pro ten daný typ a v jeho rukou je ten finální výběr. A já o toho občas jako kecám. Se tam snažím samozřejmě zalobovat a protlačit si tam třeba svoje favority. A tady v tom jsou? Nejsou. Tam mi to zatrhli. No a něco o Irvinovi bychom řekli. A Voltovi? Já o nich ve skutečnosti zas tak moc nevím. Se přiznám. Já teda, to jsou jenom zlomky, že byli na Filipínách a pak se přesunuli do Austrálie, že po invazi Japonců v Austrálii. Což pro mě bylo novinkou, bádala jsem. A 19. února, což bylo nedávno, kdy Japonci napadli Darwin, že jo? Ale to byl nálet. To nebylo, že by se tam vylodili, ne? Ne, nálet, samozřejmě. Takový druhý Pearl Harbor, že jo? To bylo takové... No, už je mohli čekat. Takže na základě toho tam pak přiletěli? Co? Může to tak být? Je to tak? Kam? No, do Austrálie. Ne, oni je stáhli, protože ty Filipíny obsadili Japonci, takže kdo mohl, nebo oni stáhli, co šlo, tak stáhli z Filipín postupně do Austrálie a ty jednotky se dozbrojily, odpočinuli a byli připraveni k obraně Austrálie. Tenkrát se právě očekávalo, že Japonci se pokusí o vylodění v Austrálii. Chtěli zabrat Austrálii, jo? No, asi si myslím, že už na to neměli sil, jo, ale rozhodně jako de facto minimálně s tím letectvem došli k Austrálii a útočili na to severní pobřeží. Čili byli tam, chtěli zneškodnit Američany, aby měli volnou cestu někam dál? Minimálně oslabit, určitě. Jo, a ten plán byl, že obsadit ostrovy, Novou Guineu, obsadili už předtím Indonésii a postupovali dál na Novou Guineu. A tam se zasekli. Tam už jim to nešlo dál, tam už je v podstatě spojenci, jen teda Američani, ale i ty spojenské síly, Australani, Holanďani, tam s nima bojovali a zpomalili je, zastavili je a tam se potom poměrně dlouho bojovalo. Proto oni se tam potom vrátili zpátky a tam se vedly velmi intenzivní letecký boje nad Novou Guineou. A tady to měli v té Austrálii docela těžký, ty P-40, že jo? A já jsem se dočetla, že nemohli vylétnout tak vysoko jako ty Japonci. Ty měli takovou výhodu, že letali strašně vysoko a mohli bombardovat z výšky. Tak mě překvapuje, že nakonec Japonci potom prohráli. Ale to asi nebylo letectvem, co? A bylo to letectvem. Bylo to i letectvem. Tady to lítání ve výškách, to je celkem zajímavá věc. Mě kdysi,
Já jsem se to, že lítali na Dálném východě Japonci jako poměrně vysoko, 7000 metrů ale i 10 někdy. No, jako bombardér. Tak jsem se to dozvěděl kdysi na přednášce Honzy Bobka v Klášterci nad Ohří. Jo. Já jsem se ho ptala právě, proč to tak jako bylo, v čem byly jako lepší ty zera? No, že mohli být tak vysoko. Oni si myslím, že tam bylo jiný seřízení motoru, že měli jako lepší výkon ve výškách. Mm-hmm. Jo. Byť si teda myslím, že to taky nebylo nějak extra valný, ale byli postavený právě na operace ve vyšších letových hladinách. A tady ty P40, oni měli motory v podstatě bez kompresorů, takže ta výškovost toho motoru byla nižší. Oni byli zase dobrý jako v přízemních výškách. Mm-hmm. Jo, proto taky jako v pozdějších dobách se P40 používali hodně jako stíhací bombardéry, protože právě v těch nižších výškách oni byli srovnatelní. Tam jim to asi šlo dobře na těch auletách, ne? To asi taky, ale no, ten problém tam byl s těma P40 pořád. Jo? Oni prostě čím vejš, tak tím méně ten motor táhnul, protože neměl dost kyslíku, takže ten výkon tam klesal. Jo? Zatímco to Zero si udrželo ten výkon ve vyšší letové hladině. Jo? Těch problémů tam bylo víc. Jo? Já si myslím, že Zero bylo i lehčí třeba, jo? Že tady to bylo jako poměrně bytelně postavené letadlo. Takže... Je větší P40? No, asi o trošku je vyšší a větší, ale bude hlavně si myslím, že bude těžší než Zero. Protože ono Zero bylo tak jako postavený velmi úsporně. Oni ho vysloveně stavěli na to, aby lehký bylo. Ale bylo to třeba za cenu toho, že tam nedávali pancíř třeba za pilota. Jo, takže když se do toho potom ten nepřítel trefil, tak ten Japonec byl v takový slabší pozici, že ten Američan měl za sebou a pod sebou pancíř a ten Japonec ho neměl. No, nebo aspoň za začátku, potom později, což se to změnilo. Pak jaký změnili názor na to Japonci. No, takže v tom byl ten problém. Proto jaký P40, byť je to krásný, elegantní letadlo, tak poměrně rychle opouštěli bojiště a přicházely výkonnější stroje, které je nahrazovaly. A kterými postupně uděláme do stavebnic. O kterých mluvíte? No, tak o P47 Thunderbolt, o P38 Lightning a Mustangy už máme. Mustangy máme. No. Můžeme říct dál o třeba Bruce Holloway? Tak o Bruce Hollowayovi nevím vůbec nic, se přiznám. To nebyla moje volba, si myslím. Od létajících tigrů, no. Z Číny. Lítal v Číně, měl 13 sestřelených nepřátel. To už by mělo být ESO, ne? Kolik je? Pět je ano, sestřelů. Počítá se ESO od 5 sestřelů. To je taková tradice z první světové války. Akorát tam nelítali se Zerama, že jo, v Číně. Což jsem se dozvěděla od Honzy, že tam lítali proti KI-43 Oscar. Tam operovala japonská armáda, ne námořnictvo, nebo ne tolik. On se tam občas námořnictvo taky vyskytlo, ale byli tam spíš pozemáci. Což my Češi tradičně nerozdělujeme, zatímco ty námořnický národy striktně ano. Jo? Je zajímavý. Jak jsme suchozemci, jak pro nás je všecko armáda. Jasně. Že se občas dočtete někde v novinách, že francouzská armáda zařadila do výzbroje novou letadlovou loď. To vždycky osypu. A tady se mi líbil ten je hodně známý John Chenault, což byl syn Claire Lee Chenaulta. Ano. Který byl velitelem letajících tigrů. To byl v té Číně teda. Ten byl v Číně. Ale tady ten byl na ostrovech, jo. A ten měl ty tigry, že jo. Ano, ten měl jakou tu žlutou to je takový hlavu. jazykolam a aulečtí tygři. Tam bránili ostrovy Atu a Kiska. Tam se vylodili na Atu a Kisce se vylodili Japonci. Na nějakou krátkou dobu je obsadili, což bylo jediný území Spojených států, který bylo za druhé světové války obsazený nepřítelem. A nějakou dobu se tam drželi. Ale nepodařilo se jim postavit letiště, že? Ze kterého by mohli létat. Nedodělali ho, oni to začali a potom ho poměrně svížně dodělali Američani. Tam právě byly ty Zera splováky, že jo? Myslím, že se tam vyskytovali, ano, Rufé, ale byli tam i normální Zera pozemní, nebo námořní, který si myslím, že operovali z těch letišť. No. Tam mi Honza Bobek jim mimo jiné povídal, jak tam bylo špatné počasí a ty boje byly zajímavé v tom, že B-17 lítali hodně nízko. To je možný. Ono na leutách je blbý počasí pořád. No. Že na ně vlítly P-40 a potom se přidali B-17 a bombardovali. Že? A pomohli vyhnat Japonce z těchto ostrovů.
Já si myslím, že tam Japonci neměli úplně lehkou pozici, protože oni je tam nechali tak trošku na pospas osudu. Moc je nezásobovali nebo zásobovali, ale byly tam problémy, protože právě Američani tam poměrně rychle získali vzdušnou nadvládu, takže samozřejmě i pro lodě byl problém tam prorazit, aby je nepotopili. Takže ty Japonci tam dostávali poměrně dost na zadek. A to byl jejich cíl, obsadit ty ostrovy, nebo? Ne, to byl sekundární cíl, v podstatě taková jako diverze, odlákání pozornosti v době bitvy o Midway. Aha. Jo, to byla jako velmi široce pojatá operace, to plánoval ještě starý pan admirál Yamamoto a to vylodění na Atu a Kisce, tak to bylo vlastně jako odvedení pozornosti od hlavního cíle. Mm-hmm. No a to netušili, že Američani už je mají přečtený a jestli tam na ně počkají a dopadlo to, jak to dopadlo. Potopili jim 4 letadlový lodi a byl to zvrat vlastně ve vývoji války v Pacifiku. No. Za mě třeba, jeden můj koníček je takový studování logistiky a myslím si, že i to válčení na lodách ukazuje, proč nakonec ty Japonci a konec konců Němci prohráli válku, protože tam je vidět ta síla, ta ekonomická síla Spojených států v té době, kdy je to hezky vidět na tom letišti, protože Japonci se tam s budováním toho letiště tak jako dřeli a plácali se v tom jako dost dlouho, několik jako měsíců a nedodělali to. A když to pak Američani znova obsadili, že osvobodili, že jo, my tady osvobozujeme v Evropě pořád něco, tak to japonské letiště dostavěli poměrně svižně, jo, v řádu maximálně týdnů, jo, což bylo poměrně běžný. Na Guadalcanálu to bylo podobné. Tam taky Japonci rozestavili letiště, pak to obsadili Američani a to letiště dodělali a za týden tam odsaď lítali. Dobrý. Co dál máme, jestli vzpomenete Kaiser, tady George Kaiser. Kaiseráky neznám. Znáte nějakou kamufláž tohoto modelu? No znám, protože jsem je vybíral, jo, ale už je to 3 měsíce. Mně se líbí. A hlavně tam nejsou ty moje volby, že? Vždycky, teda některý jsou. Teda. A budou potom někde ty vaše volby? No, vždycky někde jsou, jo? To tam vždycky pronikne, jo? Se vždycky na něčem shodneme, jo? Ale není to tak, že by tam bylo 100% Schulzových voleb. Že? Tak tady, jak vidíte, tak je tam mých voleb málo. Mně se zrovna líbí ty, co asi neznáte. To je s tím lvíčkem. Že? S lvíčkem, co drží zero a drtí asi v tlapě Japonce. Ale líbil se mi tady v tom, jak byl úspěšný, že přepadl formaci bombardérů a 2 z nich zničil a pak se pustil ještě do dalšího boje. A další jako zero se střelil, tak opravdu odvážný pilot. Rozhodně, tak ono se to od nich čekalo. A myslím, že typicky Američani byli cvičený v takový specifikum leteckého výcviku Američanů a myslím si, že do dneška. Že oni jsou cvičení na to, aby byli agresivní a aby šli potom soupeři. Aby někde poletovali kolem a netaktizovali a oni jako opravdu i v jiných případech, konec konců máte to i v Mustangu, že jo. Oni agresivní byli a prostě pouštěli se do toho boje opravdu neohroženě. Mají obdiv teda, je to... Takže až já budu psát o Gabreském, tak to je podobný, že on místo, aby jel na svatbu, tak letěl ještě na jeden nálet a při stráfingu německého letiště, tak ho sestřelili. A bylo to velmi častý, protože oni do toho šli přesto, že tam byl flak, protiletadlový dělostřelectvo velmi silný a ty ztráty přitom měly velký, ale přesto do toho šli a prostě dávali tomu nepříteli, co proto. Flaky mi přijdou, jak když letí v minovém pole. Prostě buď tě něco sestřelí, nebo ne. To bylo takový... Ano, je to loterie, je to taková ruská ruleta trošku. No, a třeba ty ztráty tam byly velké. A potom si budeme povědět někdy jindy. Jasně. Jo, tomu ještě jako dojdem. Jo. A co William Hannon? Tak tam se na tom stejně vy mě dneska dostáváte. Ten má tady na směrovce pěknou příšeru, Bunape. Snad to čtu správně. Ano, to vůbec nevím, co to je. Vypadá to skvěle králík se zubama. No, je to pěkná jejich australská mytologická postava, příšera. Tak něco jako Sasquatch. Od domorodců, kteří zachraňovali piloty, kteří spadli v tom severním teritoriu. Tak ta jednotka potom převzala tady tu příšeru na tu směrovku. To jsme měli dobrý, že ty domorodci táhli s nima. Což měli i na Nový Gvineji, že? Tak tam, ale se to nesmí dneska už moc říkat, co tam ty domorodci dělali. A pak tady mám 3 kamufláže, kteří už neměli svého pilota. To už byli jenom, jsme zvolili tu skupinu
Britsky, máme britskou protože jsou to, ten Brit, to je, si myslím, Kanaďan, možná je taky Zálevud, nebo je někde ze severu, si myslím. A nebo je to Australan. Já myslím, že to není, když jsou to Britové, že by to měl být. No to má britský znaky, ale určitě to nebudou myslím, málo informací jsem našla. Že to nebudou Britové. Že velitel byl Peter Turnbull. Ono je to tak, že bude to Australan, protože je to z Nový Guiney. A u těch Australanů je to složitější, tam byl jako přece jenom takový převzatý britský systém a tam už je to horší s přiřazováním letadel k pilotům. Mnohdy to nepřiřadíte, protože oni ne vždycky měli osobní letadlo. Střídali si ty piloti různá letadla. Tak, jak byly letadla připravený k letu, tak jim udělali bojové rozdělení, vyfasovali letadlo a šli do toho. A jenom třeba velitelé perutí tak měli svoje osobní letadla, nebo nějak, když už byl ESO, tak dostal jako osobní letadlo. Teprve potom mohli mít své osobní letadlo. No bylo to jednotka od jednotky. Ono to je asi lepší, nemít své letadlo, být zvyklý na to letadlo. Asi je to jako když máte auto, že jo, ale... No někdy to je dobrodružný nastoupit do auta někoho jiného. No, tak tady měli stejný typy, že jo, ovládací páka byla vždycky stejná, ale mohla být jiný seřízení motoru, že jo, je to přesně jako v autě. Někde vám spojka zabere... Úplně někde jinde. Ano, nikdy nezabere vůbec. Jo. Takže tady taky, že ta plynová páka mohla reagovat jako v různých místech, mohlo to nějak reagovat na řízení, ale myslím si, že oni byli profíci a jako poradili si s tím evidentně. Jo. Už podle toho, kolik vystřídali druhu letadel, že jo, tak museli... A zase to bylo taky na postavení, že jo, v té hierarchii, když jste bažant, že jo, začátečník, tak vyfasujete to, co na vás zbyde, když jste starý mazák, tak už si můžete vybírat. No. Já si, že to je pořád stejný. Ano, je to tak. Pak tu máme další, britskou. Tam je zajímavý, akorát je to na druhé straně čumáků. Ten domorodec, co hází bumerang proti zeru. To je odvážný, že jo? No, to je taky Australan. Taky. No, oni pak Australani zavedli ty znaky bez červeného terče, že jo? Protože jsou země Commonwealthu. Tenkrát v té době používali britský znaky, to bylo jako výchozí pozice a ty se potom modifikovaly podle operačního prostoru. Tady existuje taková legenda, nevím, nakolik je to pravda, že zmizely ty červený terče, který měli třeba Američani původně, tadyhle měli ve hvězdě červený terč a Australani měli ty britský znaky jaký s červeným terčem. Ten předchozí má ještě. A údajně se to vymazalo, zrušilo se to proto, aby si to nemohli splet s japonským znakem, který je taky červený kolo. Nevím. Ale to je trošku výraznější, ty japonský. No, je to takový, je otázka, kolik to tak bylo nebo nebylo, protože že tam máte kolo jak kolo od vozu a tady máte malý kolečko. Ale můžete, že máte na to pár vteřin nebo vteřiny na to, abyste reagovala, vidíte, k červenou střílíte. Obdivují všechny piloty, že se mezi sebou jako poznali. To je... Právě se někde nepoznali, že jo, taky sundali svýho, že jo, tak jako... Třeba vylodění v Normandii, tak když jsem viděla záběry, tam spousta letadel. No, je to mazec. Teď budeme mít třeba ve Spitfireu, budeme mít Douglase Badera, to je slavná figura, to je typicky toho sundal jeho kolega. Smůla. To je otázka. Já si třeba myslím, že ho sundal schválně, ale to se nebudeme spekulovat. A poslední tady máme z Nového Zélandu. Tím se říkali letouny Tonga, takže to znamená, že letali na těch ostrovech Tonga. Je to možný. Jo, já si myslím, že Novozélanděni je nepoužili v boji P-40, že byli cviční, takže si tím byl 100% jistý, ale myslím si, že to, co tam máme, je od cvičné jednotky. Co máme něco málo v návodu, tak píšou, že byly vyslány právě na určité bránění ostrovů. Takže že tam nějaká hrstka. A vrátili se a jasně. Pár se jich vrátilo. No, ten marking je, si to dobře pamatuju, z poměrně pozdní doby, z nějakého 43. roku. Mám za to. A to už je na P-40 poměrně pozdě, to už jednak už byly u bojových jednotek
pozdější verze P40 NK, což je to, na čem my tady taky teďka usilovně pracujeme. A to bude kdy, Enko, když už jste to načnul? Ty přicházely podle mě někdy na přelomu roku 42-43. A kdy bude u nás? Jo, kdy bude u nás. Ne, kdy přišli jako do války. Kdy bude u nás? No, u nás bude v létě. Někdy červenec? V létě 2025. Je to v tuhle chvíli to naplánovaný jako červencová novinka. A už na tom teda usilovně pracujeme. Zase začneme Royalem? Zase začneme Royalem, ano. Vysokou pravděpodobností. Je to hezký letadlo. Za mě je P40N nejhezčí P40. Tam to budu muset doštudovat, tyto mezery. Tam je rozdíl v čem? No to má takovou hranatou kabinu. To jako poznáte bezpečně, protože ono tady tenhle ten zadek té kabiny, jak tady jsou takový ty oválný okýnka, tak to je P40 Enko dostal takový hranatý zadek kabiny a děsně to tomu letadlu sluší. Prodloužili ho trošku, takže takový elegantnější, štíhlejší a ještě má tady ten skleník velký. To moc hezký. A taky na to poměrně vehementně malovali. Takže oni jsou velmi takže to bude velmi pestrý. No, takže to je takovým tom vrcholu, kdy už neprohrávali, že jo, už to začali těm Japoncům trošku nandavat, měli víc klidu, si sehnali barvy a štětce a začali na ty letadla malovat. A ty P40 NK jsou opravdu to jako za mě to asi nejpestřejší P40, elegantní a to myslím, že bude hezká věc, až to vydáme. To budeme taky nějak tematizovat? Budeme, no. Tam u těch P40 to tematizuje blbě, protože oni většina z nich lítala v tom Pacifiku. Jo, takže nám zbyde asi Pacific Star 2 nebo něco takového. Lítali právě hodně u Novozélanďanů a Australanů, takže už je tam i takový větší výběr. Drželi se u jednotek poměrně dlouho, takže to bude zajímavý. Já se na to těším, až to budeme vybírat. Když to tak vidím, samá vrtule, co roury? Plánujeme nějaký MIGy třeba? My jsme takový vrtuláři. Jak na tom jsme s MIGama 21 třeba? Teď děláme na 2, to víte, tak děláme na 4 a na 2,70, v podstatě paralelně na obou těch projektech, tak je to takový výřivý. A jaký typy? Budeme mít čtvrtkový F-ko, což byl první MiG-21, který přicházel k jednotkám do výzbroje, ten se taky vyráběl v Československu. To bylo vlastně nejvýkonnější bojové letadlo, který se tady u nás kdy vyrábělo. A vyráběl se ve Vodochodech. A my v podstatě naše stavebnice znázorňuje tu československou verzi. Tehdy to mělo nějaký modifikace, protože jsme dostali licenci od Rusů, no a naši technici si tady některé věci upravili. Tak děláme. Jsme takový tvořivý národ. Jo? A co se týče té 2,70, tak tam teď děláme na formě na MiG-21 bis. A ta už se jiskří, ta je teďka na jiskřičce a myslím si, že tak někdy v polovině nebo v druhé polovině března už budeme mít výlisky z toho a budeme připraveni. Kdy bude vycházet? Je to květnová novinka. Květnová bude. Ale slyšela jsem nějaké dramatické zprávy dole z nástrojárny. Forma MiG-21F. Co s ní je? Starda Achman není s ní spokojen. Co tam bylo? V podstatě tam nic není. Standa Achman je velice pečlivý jedinec, takže on co zjistil? On tam zjistil nějaké odchylky a já jsem si celkem jistý, že nikdo jiný kromě Standy Achmana nezjistí. Takže jsem mu zabránil v tom, aby tu věc, která je velmi pečlivý teda. Je, ale to je dobře. Jo, to je dobře. Ono jako tím, že je pečlivý, tak jako si myslím, že hodně prospěl tomu, že nám to tam teďka jako velice dobře šlape. Takže ta výroba forem nám tam běží, musím zaklepat. Vždycky, když něco takhle pochválím, tak se potom na dřevo ne. pokazí. No a jak to jde, když už jste řekl formy, že to šlape, jak to jde s výrobou forem posledních pár měsíců? Jde to dobře. My teď jsme jich udělali nebývalé množství. My máme v podstatě za nějakých posledních 5 měsíců, tuším, tak máme hotových asi 10 forem. A čeho se to týká? Tam byly formy na P40, že tam jsme jich dělali 5. Asi i kamikadze už tam bude, že?
Ano. A máme tam 5 forem na 0. 5, ale rámečku tam jsem viděla 4. Není forma 1? No, je tam jsou nějaký staré formy, které už byly hotové, a pak jsou tam 4 nové formy, to máte pravdu. Jste bystrá, slyšte. A my jsme jich udělali 5. A tu jednu jsme udělali jako omylem. Omylem se dělají formy. Taky někdy stane, se udělám omylem forma. Tak my jsme udělali omylem formu na křídla A6M5 0 model 52A. A tu nepoužijem teda vůbec? A to ji nepoužijem, ano. Si ji schováme a pak ji použijem někdy jindy. Takže použijem. No jednou ji použijem, ale do té stavebnice, která bude příští měsíc, to Kamikaze Tokotay, tak tam nebude tahle ta forma, protože se nakonec ukázalo, že ji nepotřebujeme. To je moje chyba v podstatě. To je, když jsem ještě nevěděl, který 0 vlastně v tom bude. Takže oni 0,52 může být 52 bez ničeho, nějakého dalšího písmenka, pak je 0,52A, 52B a 52C. No neptejte se mě, jak se lišej. To jsem chtěla, dlouho, no. A tak mají různý jiný trupy, jiný křídla. Většinou se to lišilo tím, jaký tam do toho dávali kulomety, kanóny a šavle pro piloty. Takže nám to nakonec vyšlo na to, že v té Kamikaze Tokotay bude 0,52. Takže a bohužel ta forma na křídlo 0,52A a B, tak jsme ji shodou okolností udělali jako úplně první. A velmi úspěšně jsme ji udělali na první zkoušení, nám to vylezlo, krásná práce, tak přijde na řadu až někdy na podzim. No. Tak hlavně, že zůstane využita. Rozhodně. Okay. No. A načnul jste Kamikaze Tokotay, což nás čeká v dubnu. Už jsme vypustili kamufláže a my ještě něco chystáme. Řeknete o tom, co chystáme za natáčení? S Bobkem. Ano, to budeme dělat podcast, speciální podcast. Beze mě teda. Ale můžete tam přijít. To je dobrý. No. A budeme to dělat v angličtině, to bude pikantní a bude se to věnovat právě těm jednotkám Kamikaze a budeme si tak povídat jako odborník, to bude Honza Bobek, je odborník, s poučeným lajkem, to jsem já. Takže budete v roli moderátora. Já budu dělat vás, ano. Asi já to udělám make-up. Já vás pak přijdu přepodrovat, dobře. No a budeme si povídat o tom, co vlastně ty Kamikaze byly zač. Nějaké příběhy budete sdělovat? Ty bude sdělovat Honza, jo. Já se ho budu jako vyptávat a myslím, že to bude zajímavý povídání. Takže se těšte. Na to bude srozumitelný. Už nějaká zera jsme vydali, ale vydali jsme ještě někdy jiná japonská letadla? My jsme vydali jedno japonské letadlo kdysi. Ano, to je pravda. A tam jsem slyšela, že to je už výroba touto technologií, co máme teď, že? Počítače a tak. Jak to bylo ty začátky? Je to tak, to je Ki-115 Tsurugi a to má vazbu právě tady na Kamikaze Tokotay, protože to bylo letadlo, které bylo speciálně vyvíjené jako letadlo pro jednotky Kamikaze. Čili letadlo na jedno použití. Bylo to velice jednoduché, vyráběly to firmy nábytkářský v podstatě. Jo, bylo to z velké části ze dřeva a mělo to sloužit k tomu, aby to odstartovalo, zahodilo podvozek, takže to nemělo zatahovací podvozek, se zahodil a ten pilot potom měl za úkol narazit do lodě specificky. Jo. Většinou to bylo útok na loď. Japonci jich postavili něco přes 100, ale už je nestačili nasadit. Byli připravení, oni se vyráběli v okolí Hirošimy. A když Američani shodili atomovou bombu na Hirošimu, tak oni byli připravení na hirošimském letišti. Byli seřazení, byli připravení k předání jednotkám. A to ti Američani věděli? Nevěděli. Oni to zjistili, až když po válce přistáli v Hirošimě, jak zjistili, tam bylo, Hirošima je v podstatě námořní arzenál, to bylo jako, a je to velmi průmyslové město a tam se vyrábělo kdeco. A oni tam objevili ty Tsurugi. A říká se, nebo existuje svědectví, že po tom atomovém výbuchu byly ohnutý do banánu ty trupy. Že jak ta tlaková vlna se do nich opřela, tak ty letadla to vohlo. Nevím, jestli je to pravda, ale
Mělo to tak být. No a po válce potom, po nějaký době, je Američani buldozerama nahrnuli na kraj letiště a zasypalo se to hlínou. A tam někde ty letadla jsou doteď. A teď, myslím, před pár lety, asi před 10 lety, tam někdo nějaký ty vraky vyhrabal, ty jsou někde na rekonstrukci. Tím, že se čekalo tak dlouho docela. Takových případů je spousta. To my máme tady v Čechách taky, v Letňanech je spousta zahrabaných letadel a teďka, až se tam bude stavět sídliště, tak tam třeba začnou vyhrabávat letadla ze země. Aha. A víceméně se tak jako zhruba ví, co tam je a bude to, myslím, velmi zajímavá To máme ještě schované pěkné poklady teda. No a my teda... Jak se to vyrábělo? No. Jaký jsou výrobní počátky u nás? Tam u té Tsurugy je zajímavý to, že to je první nebo jedno z prvních věcí, která se dělala v počítači. My do té doby jsme dělali stavebnice ručně, to je jako když to bagatelizuje jak pilníkem a šmirgl papírem a vystrouhalo se to z nějakého takzvaného umělého dřeva. A tehdy jsme přecházeli na nové technologie. Typicky v té době bylo cílem začít dělat stavebnice v počítači, ve 3D konstrukci a frézovat je na CNC frézkách. Jaký to byl asi rok? To je začátek století. Nějaký rok 2002, 2003. Ta Tsurugi se vydávala tuším 2004 potom. A tenkrát jsme vytvořili konstrukční tým první. Koupili jsme ty programy, začali jsme se v tom učit dělat, že jo? Začali jsme se učit frézovat, neuměli jsme to podle toho vypadalo. Jak to dlouho trvalo, než jste do té výroby jako vepluli? To finále, kdy vylezlo. Hele, já myslím, že nám trvalo asi 2 roky, než jsme se k něčemu dopracovali. Jo. Jsme tam šli takový, tak samozřejmě dílčíma krokama, ale ta Tsurugi, říkám, byla to jedna z prvních věcí, kde nám z toho vypadala celá stavebnice. Tenkrát jsme na to dostali hroznou čočku od kritiků. Jo, Jak to nedopadlo to dobře? Já si myslím, že to zase tak špatný nebylo, ale ono to asi vypadalo trošku jinak, než to, co jsme předtím dělali rukama. Tam už to mělo nějaký standard, už to bylo jako celkem ceněný. A teď jsme přišli s něčím jiným. Mimo jiné jsme to třeba onejtovali. A byla to první věc, jak to dopadlo z Nýty? No říkali, že to je jako když jsme to prostřelili kulometem. To je nějaký velký teda. No říkali to, já nevím, jako já si myslím, že to nebylo tak strašný. To bych pak chtěla vidět. Máme tady ještě ten model potom. No někde tu jsou, tadyhle vedle za stěnou. To zkusíme někde vyhrabat, že jo? Jako jestli chcete, já vám to zkusím vyhrabat. Tak zhruba jako vím, kde to je. To je jak s tou leteckou archeologií. Jo? Je tam asi 40 beden plných modelů. A když budete mít štěstí, tak třeba bude v 5., 6. krabici. Tak jo, tak se pak půjdeme na to podívat. Dobře, já vám ji vyhrabu. To bude stát za to. Jsou tady ještě ty lidé, kteří na tom pracovali? Jsou tady v Eduardu? Já třeba. No, myslím ty konstruktéry a tak. Jsou tu. Ku podivu jsou tu jak konstruktéři, tak obráběči. Je to tak, že my jsme taková celá dlouhověká firma. Jo? My tady jako za stolik lidí neodchází. To by se mi líbilo udělat díl třeba o historii vůbec vzniku našich modelů. Mě to by bylo zajímavé, bychom mohli... Obecně sleduju, že modeláře zajímá, jak to děláme. Že když děláte posty na Facebooku, tak velký ohlas tam mají, když jsou tam věci z jiskřičky, že jo, z nástrojárny, tak rád bych to udělal. Myslím, že se do toho můžeme pustit. Máme Marchmana. Jo, ten si to všechno pamatuje. Ten je tady u toho byl první taky? No jasně, on je tady taky od pravěku. Takže už zažil spoustu těch technologických vychytávek. Zažil všechno. Já není prásknu, že on je takový něco jako napoleonský maršál, že měl tu maršálskou hůl v tornistře prostého vojáka. On začínal jako odlejvač epoxidu tady. Jo. A postupně se propracoval na konstruktéra, šéf konstruktéra. Dneska má poměrně zásadní vliv na to, jak vypadají ty současné formy. Jo? A řekl bych, že v nástrojárně tak jako táhne technologický pokrok, že rozhodně to je s ním dobrý. Když si sundá čepici, tak to s ním můžeme natočit. To by bylo zajímavé do toho zakomponovat i novodobí výrobu, jak probíhá konstrukce. Rozhodně, nějaké skenování a podobně. Je to nějaká souvislá vývojová linka, spousta věcí je stejných. Ty lidi jsou tam taky mnohdy stejný, protože myslím si, že minimálně 3 konstruktéři, kteří tenkrát začínali, tak jsou tady pořád. No. Tak to se těšte, zkusíme takhle něco vytvořit. Se jich můžeme zeptat, jestli si to pamatujou. By mohli. Tak jo. Dáme dohromady další speciální díl. Tak jo. A co? Chcete jít hledat Tsurugi? Budeme se podívat na Tsurugi, já jsem zvědavá, jak to vypadá.
Pojďte. Já mám tamhle bedny v rohu. Co tady dělá Kuba? Tady je Kuba u tiskáren. No. Čau, my tady máme i tiskárny takhle? Tady jsou tiskárny, my jsou tady provizorně. Aha, hele, to mi můžu? No, jasně. Tak běžte hledat krabici. Hele, tak, aby si byl lépe slyšet. Ahoj, Káťo. Co ty tady máš? Tady je ta naše nová tiskárna, o které jsme mluvili minulý měsíc. Aha, Je sakra. je to tiskárna Uniformation. Tahle? Tohle je ta tiskárna. Tady to je potom mycí stanice, to, co je uvnitř, nebo to, co tady vidíme, ty barely. A to je jeden komplet, co patří k sobě? Jo, to vlastně jsou komponenty k té tiskárně. Tohle je vytvrzovací stanice. To vypadá jak mikrovlnka. Tady se můžeme mrknout dovnitř. Tady to jsou vlastně zdroje UV světla, pomocí kterého se vytvrzují ty 3D tisky. Takže co se tady vytvoří, tak jde sem. Jo. Je to vlastně takhle postupně. Tady v té tiskárně se tisknou ty tisky, tak se pak můžeme pobavit o tom, jak to funguje. Ta tiskárna, ty tisky se potom mejou tady v té myčce. To by se mi líbil potom záběr, až ulovíme, až budeme něco tisknout. Protože si vůbec neumím představit, jak se to tady... No, můžeme si to tak v rychlosti jenom popsat. Tady to dole, to je vanička, ve které je nalitej materiál, vlastně rezin, ze kterého se potom tiskne. Tady to nahoře je tisková hlava, kde tady ze spoda ty tiskové hlavy, tam vlastně rostou ty tisky jako krápníky de facto, postupně zajíždějí do té kapaliny, dole je na dně té vaničky je vlastně film takovej tenkej, průhlednej, uvnitř té tiskárny je displej, skrz který se svítí do toho materiálu, ke kterému přijíždí vlastně ta tisková hlava a postupně tam tiskne jednu vrstvu po vrstvě. Vždycky ta hlava přijede dolů, ponoří se do té kapaliny, otiskne se tam jedna vrstva, vyjede nahoru, zase přijede dolů, otiskne se další vrstva a ten tisk takhle na té hlavě tiskový tak postupně roste vlastně takhle ze zhora dolů. Tiskne se tam vlastně opačně. A jak dlouhý to je proces, když to musí pořád po vrstvách takhle? No běžně ty tisky, když jsou třeba takový do nějakých, řeknu 3-5 cm, což jsou takový typický tisky, který tiskneme, tak trvají třeba kolem 3 hodin. Na našich tiskárnách, na kterých současně tiskneme na těch dole, na těch asigách, tady uvidíme. Tady zatím jsme ve fázi testování. Tady máme nějaký testovací různý tělíska, kterýma měříme, jestli nám ta tiskárna dobře tiskne, jestli ten tisk je ostrej. Jsou tady různý tyčinky třeba, které zkoumáme, jestli se nám slejou při tisku nebo neslejou, protože když se slejou, tak to znamená, že ten tisk není dostatečně odladěný. Jsou tady potom i různý jako obrazce, hvězdičky, čtverečky, který když nevyjdou nebo jsou rozpitý nebo mají rozpitý rohy, tak prostě víme, že ten tisk ještě není dokonalý a musíme ho odlazovat. A jak to ladíš tady? Ne. V počítači? Ladíme to vlastně v počítači nastavujeme to nastavení té tiskárny. Musíte ty díly jako upravit celý nějak? Ty díly vlastně prakticky neupravujeme, upravujeme jenom to nastavení toho tisku, tam se měří různé doby osvitu, intenzita světla to všechno to má a tak podobně. Jo, tam vlastně to funguje jinak pro ty první připékací vrstvy, které jakoby držejí ty tisky na té tiskové hlavě a pak jsou tam jiný časy a jiný intenzity světla zase pro ty další tisky, což už jsou potom ty samotné tisky. Jo, a vlastně pro každý materiál, ze kterého tiskneme, tak používáme jiný nastavení toho tisku. Jo, to jsou materiály, tohle je líh, kterým potom čistíme ty tisky. Tady jsou prázdný, tady je to vlastně taková hustá kapalina, která je teď nalitá v té vaničce. Vidíš, a já si představím tiskárnu, jak to ze zhora... Jo, no to je, jako ty klasický tady v Česku je to spopularizovaný tím vlastně hlavně tiskárnou od Pruši, ale tohle stojí netisk, no. Tady to je SLA technologie, tamto, o čem jsi mluvila ty, tak to je tištění vlastně ze struny, to je technologie Právě jsem čekala, kde bude ten materiál. Tady. Jo. No a tady ta tiskárna, důvod, proč jsme si tady tu tiskárnu vybrali, tak je vlastně to, že má mnohem větší tiskovou plochu, takže nám umožňuje tisknout ve větší kapacitě
A její největší jako přednost oproti těm současným tiskárnám, který máme, tak je, že má 16K rozlišení, takže by měla mít mnohem ostřejší tisky, než máme do teďka. Jo, lepší detaily, viď? Jo, lepší detaily, kvalita tisku, rastrování, všecko by mělo být mnohem lepší. Vlastně skoro řeknu jako o kvadrát, protože teď používáme tiskárny, které mají 4K rozlišení a teď máme 16K rozlišení, takže uvidíme, jak to dopadne, jsme jako ve fázi testování. Takže ještě nemáme vytisknutý. Máme úplně nějaký první tisky, teď tady zkoušíme různý prostě tisky, který jako ze kterých, nebo to jsou tisky, které už jsme tiskli na Asigách, teď je budeme zkoušet na tady té nové tiskárně. Kdy se můžou dočkat modeláři novinek z této tiskárny? Myslím si, že by to mohlo být třeba někdy kolem poloviny roku, bychom mohli mít první už víš, tisky, co to bude? protože vlastně teď už vyrábíme novinky na duben, už i některé novinky na květen, takže třeba červenec, srpen, tak nějak bychom mohli mít první tisky z těch tiskáren. Ještě plánujeme koupit jednu tiskárnu, nebo už teda máme objednanou, už je koupená. Teda, my už to máme asi opravdu postavíme farmu sem takhle vedle, jo? tady první místečko si myslím. A tu taky budeme ještě testovat, protože je to takový, to je teda 14K tiskárna, taky velmi dobrá, taky by měla zlepšit určitě kvalitu toho tisku. Uvidíme, budeme ji testovat, protože chceme vybrat to nejlepší, co je na trhu teďko. A ten trh se teda jako velmi dynamicky rozvíjí. To vypadá, že přejdeme na hodně 3D tisku. Jo, chceme jich koupit určitě hodně. Ještě hodně, jo? No, ale hodně těch, který vybereme, že si budeme myslet, že budou ty pravý. No, takže tady to sundáte, pak to jde sem. Jo, tady to sundáme i vlastně s tou hlavou, protože ty tisky drží na té tiskové hlavě, takže i s celou tou hlavou to sundáme, dáme to sem. A proč? Proč to tam jde? Tu čističku jsme ještě vlastně nevyzkoušeli, tady máme teď fakt jako chviličku vypadá sestavenou. Vypadá to jak síto na hranolky. Tady, takový friťák je to. Tady jde potom, to sem vlastně jako ani nepatří. Tady potom v tom semeje ten samotný tisk, protože od toho rezinu, ze kterého se tiskne, tak je vlastně celý jako opatlaný. Ten rezin je vlastně takový med, má takovou medovitou konsistenci a tady se musí umýt. To trvá jak? To trvá chvilku, řekněme 10 minut, 10-15 minut třeba. Jo, my dole, jak máme laboratoř, vlastně, kde tiskneme, tak tam i myjeme ručně, nejdřív, že ručně jako vymýváme ty tisky, to je odstraní ty největší nečistoty. A tady potom v těch ultrazvukových, dole máme ultrazvukové čističky, tady to funguje na jiném principu, na principu víru, tak tam potom se vymývají ty jako skulinky, rohy, různý detaily, prostě, které by mohly být jako znečištěný ještě tím materiálem. No a potom se ty tisky dávají sem, to je ta vytvrzovačka, vypejkačka, jak my říkáme, tam je jako vlastně dotvrdíme, dokončíme tu chemickou reakci, která vlastně probíhá tady. Vypadá jak talíř, co se točí teda? Jo, to se točí, tady ty diody svítějí tím ultrafialovým světlem a tam vlastně potom jako ten tisk už nabere tu finální podobu, je prostě dostatečně tvrději, protože předtím, než se vypeče, tak je vlastně takový hodně pružný, měkký a tady se pak dodělá. No ale tohle je skutečně jenom teď provizorní, taková laboratoř malá testovací, dole pak třeba někdy se můžeme spolu podívat do naší velké laboratoře, kde tiskneme teď sériovou produkci. No a když už tě tady mám takhle, tak můžeš mi říct nějaké novinky na březen nebo duben, co tam je zajímavého? Máme na P40 třeba něco? Jo, teď zrovna dole tiskneme zbraňové šachty na P40. Ty si myslím, že je o ně docela zájem, lidi se na ně ptají, takže ty tam teď finišujeme a na květen tam budeme mít kokpit do P40, tak ten taky určitě. To určitě modeláři uvidí. Jo, teď tady to, na co jsme koukali, tak je první testovací tisk ostruhový šachty do P40. To je taková jako drobná sada, ale myslím si, že modelářům se bude líbit. Jo, je to zase, přidali jsme detaily, jsou mnohem lepší, než jsou v plastu. Už v plastu jsou super, ale my jsme si řekli, že půjdeme ještě dál a
a uděláme tu šachtu i s krytama teda ještě hezčí. Jo, takže to máme tam různý sady, ještě na F-35C od tam je, dodělali jsme trysku na F-35B od tam je a spoustu dalšího, spoustu různý výzbroje na P40, takže určitě je toho dost na co se těšit. Dobře, tak jo, dík. Máme už vybranou krabici, to tam lovíte dlouho. Jo, mám je. Byli ve 14. krabici. Ve 14. krabici. Ve 14. krabici. A my tady máme spoustu jako... My tady máme spoustu jako úžasných věcí, ano. Já vám dám samozřejmě. tohle, aby vás bylo Dejte slyšet. mi tohle. Tady v těch krabicích máme starý stavebnice. A ne naše, máme i cizí, třeba, hele, tohle, to je úžasná věc. To je nějaký placatý, v tom je model. To je placatý, v tom je model od kovozávodu prostě, jo, ještě těch pravých. Takovejhle. A to je všechno? No to je všechno. Byli úsporní, že jo, my se s tím nemazali, jako my tady 8 rámečků na 270. Takže tady se nám valí takovýhle poklady. No, třeba tohle, tady o tom, jak jsem dělal ten rozhovor se Slávkem Goldemundem, tak to bylo tady o tom třeba. Aha. To je moc hezká stavebnice, tu jsme mohli od nich koupit, to je. Byla asi první opravdu kvalitně jiskřená věc v Čechách. MI4 od kovozávodu Prostějov, od Kopra. Takové věci tu máme a jiný. Třeba DISA, jak jsme se bavili, že budeme dělat DISA MIGA 21 BIS, tak budeme dělat ještě R a SMT a tohle to je pravěká věc, někdy, mám si to je snad z 80. ještě, nebo z 90. a to je MiG 21 SMT od Fujimi. To je to podezřelý, že to je nějaký moc těžký, já jsem zvědavý, co v tom bude, no tam toho je teda. No, tak se podívejte, takovýhle poklady tady. No a kde máme ten hlavní poklad, kvůli kterému jsme sem šli? No to už jsem našel právě. To máme tady, máme ten hlavní poklad, podívejte se. Tady. To je naše Tsurugi. O tom bychom si mohli ještě říct chvilku. Mohli, já k tomu mám jako zajímavé věci. Tak jo, tak u našeho stolu se sejdeme zase. Jdeme, ještě tady, koukejte, Patriku. Tak jsme zpátky v našem studiu, přinesli jsme si ty 2 krabice, co jste vylovil, tak... Hezký výlet, že? Jo, no, potkat ještě u toho Kubu, to bylo super. No, 15. krabici to bylo. 15. krabici, takže tam máme tolik ramena. Takže to jsou oni, to je ona, to je Tsurugi. Tsurugi. Říká se Tsurugi, se tomu říká, myslím, že to znamená japonský šavle. Takže naše první vyráběné letadlo pomocí počítačů. Počítači designovaný. Bez pilníku. Bez pilníku. No, takže to máme. Našli jsme ji. Otevřeme ji. Chci si kouknout. Otevřeme ji. Tady, hele, tady jsou výlisky. Všimněte si, že jsme měli béžový tenkrát ještě. Tak se podívejte, jak to vypadá. Jsem taky zvědavej. Už jste dlouho neviděl? 20 let. 20 let. Myslím, že to vypadá skvěle. Ale co na tom kritizovali, i když... Není to tak špatný, jak jsem si myslel. Já mám pořád v hlavě tu kritiku, jak oni, se na to podívejte, jo, jak ty kritici nám to tenkrát sepsuli. Jo. A co na tom sepsuli? Já nejsem teda mluvář. No, oni vždycky něco sepsou, protože obzvlášť jsem zjistil, že nejhorší je říct jim, že děláme něco jinak. Jo, tak na tom začnou hledat chyby? No, začnou šťourat. A začnou vytýkat všechno. Tady třeba říkali, že to je, my jsme poprvé tady jsme onitovali celý povrch. A to vypadají pěkně? A tenkrát tam řekli, že to je strašný. To vypadá hrozně hnusně. Vypadá to, jako kdyby to bylo prostřílený kulometem. Si pamatuju, napsal jeden recenzent. A že bychom to neměli dělat, že bychom to měli tak, jak jsou všichni zvyklí a to bude krása, blablabla. Dneska, kdybychom udělali letadlo bez nejtů, tak se zbláznějí. No. A v té době už ostatní firmy byly na tom, jak s výrobou, víte to? No dobře, tak my jsme tenkrát rozhodně nebyli špička, nebo tak nějak jsme se začínali prosazovat, ale přece jenom, že jo, Japonci už v té době už začínali, Číňani dělali takovou tu průmyslovou strojní výrobu, my jsme to měli pořád ještě takovou jako poloruční, jo, protože i tady, když se to udělalo na počítači, ta konstrukce, pak se to vyfrézovalo na CNCčkách, ale nefrézovalo se to do kovu, frézovalo se to do takzvaného umělého dřeva, to jsou takový
epoxidové desky, tak jo, dělají ve speciálních autoklávech, používá se to v automotivu. No a z toho my jsme vyfrézovali tu předlohu, potom jsme z ní odlili matrici formy a dávali jsme to do galvanických lázní a galvanovalo se to a dělala se galvanická forma a ta byla měděná. Jo, byla poměrně měkká, ale byla lepší než tu technologie, co byla předtím, kdy byly ty formy z epoxidu celý. Jo. A nějakou dobu jsme tu galvaniku jeli a dělali jsme to tou galvanikou. A to nám vydrželo až někdy do roku 2008-2009, kdy přišla krize, tenkrát taková slavná, někteří si pamatujou. Ano, poplach všude, u nás taky, protože se přestalo prodávat. No tak krize je vždycky dobrá k tomu, že člověk začne, nebo firma začne inovovat, anebo zahyne, že jo. Tak my jsme začali inovovat a vyměnili jsme tenkrát galvaniku za to, co máme dneska, je to frezujeme do Duralu. No, a tady to je ještě jako prostě galvanika. A jak jste na to, já mám spoustu otázek, to by mohlo být na další díl. Jak jste tak na to... uděláme ještě speciální díl? Uděláme spoustu dílů. Jak se na to jako přišlo, na ten nový způsob místo té galvaniky? Kdo s tím jako přišel? Nebo kde to... S tím přišel Franta Toman, ten tehdy byl takový hlavní nástrojář, dole nástrojárně, vedl ten tým a ten byl, protože byl profesní nástrojář, byl velmi dobrý nástrojář s obrovskou praxí, on třeba dlouho pracoval v Jižní Americe třeba. Opravdu? No, on byl někde ve Venezuele. Aha. K nám do firmy šel proto, že už ty Venezuelně už mu šlo na nervy, že se tam vždycky ráno vyšel do práce, někde střílelo. Ježišmarja. A tak on to velmi propagoval, a protože přišla ta krize, hledalo se, kde ušetřit, kde to udělat líp, co dělat líp, tak jsem mu na to kejvnul, pustili jsme se do toho. Byla to taková klasika, protože tehdy nám velel nástrojárně Ota Janečka, který byl zase velký příznivcem té galvaniky, protože on ji ve firmě zaváděl. To byl těžký boj pro těch dvou technologií mezi sebou. Nechtěl se toho vzdát? Nechtěl, ale jako velmi jako opravdu tvrdě loboval, to bylo normálně jak v parlamentu. Jako za to, aby jsme se... A pan Janeček to sem přinesl do Eduardu, jo, tu galvaniku? On sem přivedl Jirku Mencla, což byl profesor z Matfisu, doktor věd, a ten nám tady zaváděl tehdy galvaniku. Skončil v Eduardu. Skončil v Eduardu. A tady končí různý lidi. Jo, vy to víte, máme ano, jo. piloty jo, ano. A nevím, co ještě. Chemiky, jako jsem já, a protiletadlový dělostřelce. A tak Jirka Mencel měl obrovskou zásluhu na tom, že jsme si povyskočili kvalitativně samozřejmě tehdy, ale pak se to přežilo a tak ten, kdo to pomáhal zavádět, tak samozřejmě bránil ten svůj starý svět. Mm-hmm. On pak šel do penze, tak pak už od toho byl pokoj. Jo. Takže tady tohle. No. Mm-hmm. A musím říct, že já jsem byl tak jako pod vlivem těch recenzentů a těch hejtů na to, jak je to ošklivý, že jsme vydali, myslím, 2 krabice, vyprodali jsme to a skončili jsme s tím. Nahradili to jiný typy a Tsurugi šla do archivu, potom už bylo v archivu tolik forem, že my tam máme asi 800 nebo kolik. Takže máme pořád místo na to. No právě, že nemáme, tak jako pak vždycky se přijde delegace, jestli by se mohlo něco zrušit. Aha. Tak se zrušila Tsurugi, rozebrala se, vzali se ty železa, ty se použily jiné formy. Ale naštěstí to teda uložili někam jako do kouta, takže to tam přežilo. Máme ty soubory v počítači. Já jsem měla dotaz, jestli se k tomu vrátíme, jestli uděláme reedici tady. Reedici uděláme, ale ne přes počítače, máme ty formy. Jo, byly sice rozebraný, jo, ty vložky byly vyndaný z desek, ztratili se sumu vyhazováky, pak se teda zase nějaký našli. Dobrá zpráva je, že já už vlastně asi 2 roky usiluji o to, abychom tu Tsurugi udělali a vydali ji znovu. No. Tak jako retro, heavy retro. Heavy retro. A jak vaše úsilí dopadlo? No, bylo to dobrodružství, to je na ten podcast, ale minulý týden jsem dosáhl úspěchu. Byl jsem za nástrojařema, oni byli zrovna v dobrý náladě. Říkali, no tak se podíváme, kde ty formy jsou. Opravdu to našli. Zjistili, že dokonce mají i nějaký ty vyhazováky a slíbili mi, že to dají dohromady, dají to do rámu a že z toho budou schopní lisovat. Takže teď jsme schopní tu Tsurugi obnovit. Myslím, že uděláme asi nějakou heavy retro krabici a půjde Tsurugi na trh. Když už
budeme mít ty kamikadze, že jo, tak budeme kout železo, je žavý. Příznivci japonských letadel by mohli mít radost. Přidáme tam prostě starou Tsurugi. A ona není fakt tak vošklivá. Ono, když se na to podíváte, tak jako já bych řekl, že to zase až tak moc jiný, než dneska jako není. Jo, je to asi jednodušší, ale ty nejty, já jsem teda čekal sám, že to otevřu a tam na mě vylezí něco prostřelení z kulometu a tohle je skoro stejný jako dneska. Ale vím, co proti tomu tenkrát měli teda. A vzhledem k naší farmě 3D tiskáren by se mohly, že jo, kolečka nebo takhle to, co by chtěli modeláři mít lepšího? Mohli. No. Ono, problém s tou Tsurugi je to, že ona byla fakt extrémně jednoduchá a nevím, jestli dokážeme najít nějaký větší informace, než jsme šli tenkrát, protože přece jenom to letadlo není nějaká hitovka, že by to někde dneska lítalo. My jsme ji potkali asi před 5 lety v jednom muzeu v Americe, ale protože tenkrát jsem si myslel, že už se k tomu nikdy vracet nebo jak jsem si udělal jenom asi 3 fotky. Teď lituju toho. No, si říkám, musím fotit víc. Budu fotit jak Freddy, ten vyfotí každý letadlo dokonale. Tak jo, já myslím, že bychom se k tomu potom mohli vracet v nějakém jiném díle. Tohle jsme tak jako načnuli. Děláme technologický díl, půjdeme dolů do nástrojárny a řekneme si, jak se jiskří. To se bude lidem líbit. Tak jo. To by pro dnešek bylo vše. Myslím, že to bylo spousta informací. Budeme se na vás těšit příště teda, já ne, tady pan Šulc s Honzou Bobkem, budou vám povídat o kamikadze. No ale my za měsíc pokračujeme, ne? A za měsíc budeme pokračovat, ano, přineseme vám další novinky a informace. MiG 21 přinesem. Jo, už bylo hotové. No, to už bude. Já myslím, že už bude. Tak jo, mějte se hezky, pište nám komentáře, pokud vás něco zajímá, nebo vaše nápady a mějte se fajn a zase příště. Čau.